Krásné dobré ráno. Musela jsem se takhle vzdálit, protože Andreas tu kameru vždycky úplně miluje. Já vás vítám u dnešního vlogu. Zatím jsem stihla jenom péči o pleť, ale vzala jsem si tady kosmetickou taštičku a zrcátko, že při nějaký pohádce se třeba trošku upravím, protože dneska mám hlídání, což pro mě znamená pracovních pár hodinek, doslova pár. No a dneska nejspíš vypadnu do kavárny tady poblíž, a protože mě čeká jeden hovor a posledně, když jsem telefonovala nahoře, tak prostě Andreas to tady moc nedával, jako jinak je v pohodě, ale když mě slyšel, tak prostě chtěl za mnou, takže to nešlo úplně skloubit. Tak jsem si říkala, že dneska bych se takhle vzdálela do kavárny a zároveň si tam potom i na notě si udělám, co potřebuju. A takže takhle, no my jsme se včera vrátili vlastně po 4 dnech od rodičů z Opavy. Takže dnešek je i takový ve znamení praní a zase trošinku režimu, nemůžu říct uklízení, protože jsem se vrátila do uklízeného, takže bodíky pro pana manžela. No ale to by byl takhle úvod dnešního videa. Nůž. Malá lžička. Tak jo, já teda už vyrážím, mám zabalený noťaz. Andreas si ani nevšiml, že jsem odešla. Takže věřím, že to bude všechno v pohodě. No a já už se těším na kafičko z kavárny, to je prostě jiný level vždycky. Já se vracím po 2 hodinách, necelých zatím, z kavárny od práce a připadám si úplně znovu zrozená, jako kdybych šla někde z nějaký masáže. Já myslím, že kdo tohle zažíváte taky, že třeba při mateřský pracujete, tak je to úplně nejlepší relax prostě, když se člověk může takhle soustředit chvilku na něco jiného. Tak jak jsi tady měl beze mě? Takhle? Kuličky. Měl jsi tady dobře? Jo, rozumím, musíš jít pro kuličky, který jsi zahodil, tak jo. Jinak venku je to dneska úplně aprílový počasí. Já jsem právě odešla z kavárny, ještě jsem měla třeba takových 15 minut jako navíc a říkala jsem, tak půjdu dřív, nádherně svítí sluníčko, sednu si ještě do parku, nabiju si baterky. No, tady můžeš otevřít. Ježi, sysinky. Tady? Realita byla taková, že jsem vyšla a asi po 10 vteřinách se zatáhla obloha. Začalo úplně brutálně fučet, takže jsem si takhle ještě zapla tu svoji zimní bundu. A nějak jsem teda šla domů obklikou, že jsem si udělala trošinku procházku. No ale teď svítí zase sluníčko, ale před chvilkou začalo pršet, sněžit, zatáhla se obloha. To trvalo asi 5 minut a teď zase svítí sluníčko, takže dneska bych opravdu jako nechtěla mít nějaký pochůzky venku, protože myslím, že člověk absolutně neví, jak se do tohohle počasí oblíct. Tak, Andreas se pustil do inventury krabičky. Je, bác, v pořádku. Tady tadle polička je jedna, do který on teda jako může. Tady máme z DMK ten dětský zámek, tady jsou prostě věci, který by se mohly rozsypat, ale tady teda může a velice rád tam takhle šmejdí pravidelně. Já teda teď zase usedám k noťasu. Nakonec ten hovor, který jsem myslela, že bude mít v kavárně, tak se bude konat až teď. Takže tady mám ještě čaj, zelený čaj z rána, ale já většinou to takhle dělám, mám to takhle nejradši, že ráno si ho udělám a prostě pak ho piju studený. Kafe teplý, ale ledový. Zelený čaj mám nejradši, prostě když mi takhle vystydne a potom si na něj vzpomenu za pár hodin. A k tomu ještě croissant, no a jdu teda na to. Pejsek tam je. Já olizuje ouško. No, to je na bletí. Je tam teta s pejskem. Už jako robí chalko.
Musím říct, že vždycky ten den, kdy mám hlídání, tak potom se ho nemůžu nabažit a mám prostě pocit, že ho potřebuji úplně maslit ještě stokrát tolik než normálně. A ty když vidíš tu kameru, že? No jsme tam spolu, hele, máma a Andreas. Konec vlogu, nashledanou. Naschle. Mňam. Mňam. Takhle moc ti to chutná? Mňam. Mňam. Jsme se vrátili zvenku. Opravdu byly momenty, kdy jsem musela otočit kočárek, protože to neskutečně foukalo. Já tady teď trošinku poklidím to... No, vidíte, vidíte sami, aby se všude něco neválelo. Teď jsme společně s Andreáskem vyluxovali, no a tady můžete vidět balíček, byla jsem vyzvednout v zásilkovně oblečení zase z Laclíku, z online se Kátě máma mluví, no, ona nezavře tu pusu. Je to teda, jsou to větší kousky. Ale prostě když takhle člověk objednává ze sekáče, tak já to beru většinou do zásoby. Takže to, co mám Andreásek aktuální, tak to jsou věci, které jsem kupovala třeba před půl rokem. A takhle to dělám i teď. Takže potom, až bude prostor, tak vám ukážu, co jsem objednala. Zase tam jsou úplně nádherný kousky. Já vás moc zdravím, dneska už je další den. Včera jsme večer měli u nás ještě takový posezeníčko, objednali jsme si pizzu z Chutnej a potom už upřímně nebylo kdy natáčet, protože jsme si s holkama, s kamarádkama neskutečně dobře pokecali. Ondra byl vlastně posedět s přítelem od barči, takže to byl takovej babinec a potom se přidali kluci ještě na chvilku k nám. Ale bylo to moc krásně, bylo to super. No a dneska, vlastně teď už je půl jedenáctý, zrovna jsem uspala Andreáska a my jsme dneska s Ondrou byli ráno na jedné schůzce společně, takže vlastně to dopoledne tak nějak jako zmizelo, ani nevím kam, ale říkala jsem si, že to takhle ještě spojím do dnešního dne, i když upřímně nemám dneska už moc jako plány, kromě toho, že jedu ke kadeřnici se stříhat, tak jsem vám ale chtěla ukázat to, co jsem slibovala včera. A to je teda ta objednávka z Laclíku, takže to tady určitě ještě dneska uvidíte, ale teď jdu ještě rychle udělat nějakou práci, kterou potřebuji stihnout, než se Andreas probudí. Tak já si tady sedám na zem a jdu vám ukázat teda to oblečení z Laclíku. Jsou to věci, asi tři věci může Andreas nosit už teď, že třeba ohrnu nohavice, ohrnu rukávy, ale většina věcí si myslím, že bude pro něj tak v létě nebo po létě, ale prostě takhle to s tím nakupováním jakoby v sekáčích je, že prostě za mě si nemůžu vzpomenout, že teď něco potřebuje do téhle velikosti, jako ano, najdu tam potom třeba prostě tepláčky, tričko, ale už to třeba nebude tolik krásných, jednoduchých kousků v tom stylu, v kterým já nakupuju ráda. Takže já prostě radši třeba objednám na třikrát věci jako z jedné velikosti a mám tam přesně potom takový ty basic designové věci, jakoby jednoduchý, bez potisků a kvalitní od super značek. Takže tady tohle jsou věci zase trošku dopředu, ale třeba tohle mikču, už jsem mu včera dávala, ta byla krásná. Takováhle šedá mikča. Tak, potom tady mám prostě třeba takhle obyčejný černý tepláčky, protože těch si myslím nebude nikdy dost. A takovýhle modrý pruhovaný tričko s krátkým rukávem, to si myslím, že teď v létě určitě už bude nosit, protože já celkově trička vždycky kupuju Andreáskovi větší, protože mám ráda, když jsou delší. Jeho aktuální velikost tričko by mu byla fakt jakoby po pupík a já jsem ráda, když to má pod ten zadek, takže ty trička vždycky beru větší. Potom takovýhle tričko. U mě prostě nenajdete žádný potisky jako dobře. Tohle třeba je taková výjimka, ale já moc nejsem jako, nebo moc, nejsem vůbec jako nějaký Mickey Mouseový typ a podobně, dokud třeba Andreas si to nebude chtít vybrat vyloženě sám, což doufám, že ještě dlouho sedít nebude. Potom takovýhle krásný tričko s dlouhým rukávem s kapučkou. Potom takovouhle bundičku, třeba jaro nebo někam léto večer, to se mi hodně líbilo. Potom bílý tričko, vím, to je sebevražedný krok, ale říkala jsem si, že třeba pod nějakou košili rozepnutou by to mohlo třeba 10 minut vydržet čistý. No a tady tohle jsou prostě moje úplně nejoblíbenější kousky. Takovýhle jednoduchý tričko. Většina těch věcí je tam třeba Next,
nebo George, nebo co ještě tam bývá za značky. Často tam bývají třeba ze Spencera věci, jsou to fakt kvalitní, no. Potom jsem tady vzala takový zateplený, to si myslím, že bude třeba na příští podzim, takový zateplený kalhoty, je to trošku asi z Manchesteru. Super, že mají tady tu gumu nahoře, že to prostě není na knoflík, nebude ho to nikde tlačit. Tady tohle, úplně miluju. Myslela jsem, že to bude tričko, ale je to takový pevný tričko, až jako taková lehká mikča. To je super, no a potom žlutá. Není to, že by nosil furt jenom šedou barvu, ale zrovna to, co jsem tady ukazovala, je to takový jako základ pro mě, šedá, béžová, a potom to vždycky rozbiju něčím takovým a přijde mi to super. No a pak jsem vzala jedny takový kraťásky, plavkový. Jako já si myslím, že už letos v létě by to mít mohl, ale kdyby náhodou ne, tak prostě to další léto, anebo to někomu potom posunu dál. Takže tady tohle byl můj nákup. Koukám, kolik to je věcí. Je. Tak nakojeno a jsem zpět. A ještě jsem teda vlastně chtěla říct, že ještě Andreas má jedny rifle teda teď na sobě momentálně. A kolik to bylo dohromady věcí? Bylo to teda za 1160 korun a je to 15 věcí. To je prostě mazec, já to úplně miluju. Fakt jako miluju tady ten online sekáč, protože hlavně mě baví to, že se tam prostě nepřehrabuju nějakýma hadrama za 15-20 korun, což nemyslím kvůli ceně, ale kvůli tomu, že většinou to jsou prostě tady tyhle věci. V některých těch sekáčích bývají prostě fakt jako hnusný věci, které prostě jako nechcete se tím proklikávat 30 stránek a najít tam prostě jednu hezkou věc. Tady fakt jako jsou to nádherný kousky, často vám přijdou i s věsačkou. A baví mě to. Hodně mě to baví a mám z toho potom o to větší radost. Tak já jsem si říkala, že tohle si nemůžu nechat jenom pro sebe. Já se prostě opravdu občas směju jako, co já si dám k jídlu, na co mám chuť, jo. Já mě třeba hrozně chutná hrášek takhle z plechovky. Tak tady jsem si ho dopřála dneska. Tady mám ikeácký kuličky a namáčím si to do zakysaný smetany. Takže tady food inspiration nejvyššího levelu. Tak nemáte vůbec za co, dejte si taky dobrou chuť. Já už jsem se přemístila autem ke kadeřnici. Měla jsem super brownies. Dávám tady teď klip, natočila jsem to, než jsem ho snědla. Stavila jsem se ještě u nás takový kavárnice v Typice. Výborný, výborný brownies. Říkala jsem si, že si musím najít nějaký recept a udělat si i ho doma, protože brownies jakoby si většinou nedávám, není to něco, na co bych měla vyloženě chuť, ale to byla teda naprostá pecka, takový to fakt jako nedopečený uvnitř. A teď teda jdu relaxovat. Opravdu jako kadeřnice je pro mě největší relax. Dneska navíc ještě nebudeme jako barvit, budeme jenom stříhat, takže to není takový, že bych tam byla nějak extra dlouho a je to taková rychlovka, ale na druhou stranu prostě já opravdu jako miluju, když mi někdo sahá do vlasu, takže jdu se tam úplně rozplývat a prostě si to užít. Já se hlásím zase zpět z role mámy. Ano, Andrásko, já ukazuju můj sestřih nový. A děláme teď takovou rychlovéču noky se špenátem. Úplně takový zbytkový. Ty bys chtěl vlogovat. Takhle, když to budeš držet, tak teď můžu mluvit. Tady tenhle úhel je úplně skvělej. Takže jsem spokojená s účesem. Ano. Jo, tak já myslím, že je dobrý, že jsme řekli všechno, co je potřeba. Takže večeře, úplná rychlovka, žádný insta jídlo a jako můj oběd jako taky nebyl nic moc, takže tady máte další dávku inspirace, noky se špenátem. Já si tam ráda ještě dávám takhle čerstvý šedý rajčátka, dělala jsem si to, pamatuju, už i ve Švýcarsku jsem si tohle ráda dělala, třeba ještě s pestem a tak. Andreas taky dostal svoji porcičku. A já si teď vám ještě můžu v klidu ukázat ty vlasy. Takhle miluju ten střih, jsem hrozně ráda, že jsme začali jakoby dělat to mikádo. A protože se v tom cítím skvěle a hlavně je to pro mě super na údržbu, přijde mi, že jak jsou ty vlasy kratší, tak prostě nádherně držej ten tvar i druhý, třetí den a není to, že se vyspím a hned dávám vlasy do culíku. Takže takhle jsem velice spokojená. Tak už je večer, já jsem nahodila sportovní účes a sportovní oděv. A s Ondrou se jdeme pustit Survivora a dneska teda nebudu u něj sedět a válet se, ale jdu se zacvičit. Cvičím pořád teda to cvičení s Tatianou, Žídekovou a s Martinou. Koupila jsem si permanentku na únor březen, takže jsem spokojená, byla jsem spokojená, pokračuju dál a dneska vlastně takhle
po delší době potom, co jsme byli nemocní a tak. Vlastně jednou jsem cvičila potom, ale pak jsem byla u našich, takže nebylo úplně kdy. A dneska konečně se na to vrhnu, takže tady si dám jogamatku a budu pozorovat účastníky Survivoru a u toho cvičit. No a zároveň tady rovnou i tenhle dnešní vlog ukončím. Kam chceš jít ten poštář, aby se ti líbila žela? Já se nejdu válet, já jdu cvičit. A chceš tam mít tyběka jako vždycky? A křupky? Popcorn si pak uděláme. A chceš paprikový čipsy, anebo chceš slaný? Jako vždycky. Ondě, ty mě tady zhazuješ, já jdu cvičit. Jsem ve cvičebním, ne v pyžamu. A tu vepřovou roládu si dáš potom? Takže moc děkuju za shlédnutí a budu se těšit zase u dalšího videa.